My jsme svým způsobem prakticky to utkání v mých očích měli pod kontrolou. Druhý poločas jsme to dokázali přetavit na rozdíl 10 gólů a už jsem si říkal, že s tím zápasem dneska budu spokojený a bohužel zase dneska odcházím naštvaný za poslední 3-4 minuty, který podle mě vůbec do tohoto zápasu, co se týká našeho výkonu, nepatří. A ještě si k tomu něco řeknu. Jo, tak ve středu nás čeká mistrovská Karviná. A potom zajíždíme do Kopřivnice. My jsme teďko, dá se říct, na vítězný vlně, i když ty naše výkony nejsou úplně přesvědčivý, tak se nám daří ty zápasy zvládat a já věřím tomu, že se na Karvinou dobře připravíme a že dva body zůstanou doma. Opravdu každou minutu, kterou dostanete, tak se snažte odvíst maximum. A ne, že si to jdete jenom podehrát. Tak s takovou pachutí já jsem odcházel, byť znova dělám čáru. Ten budový zisk a i ten projev v určitých momentech prostě už bych řekl, že se natahuje. Byla by škoda, ta soutěž bude dlouhá, nerovnaná. Bylo by škoda prostě někde zbytečně prostě zakopnout. S klukama jsme si vlastně říkali, že to nebyl úplně že to nebyly přesvědčivý výkony a Karvina byl ten náš jasný cíl, abychom dokázali jak fanouškům, tak i sami sobě, že můžeme hrát na těch nejvyšších příčkách, kde vlastně chceme hrát. Tak, já přijdu na Karvinou. Samozřejmě, loňský mistr, velice kvalitní tým. Měli tam pár změn, odešel Vojta Pacele, tady místo něj brácha jeho, Jonáš. A jsou na tom podobně, bych řekl, jako my, jako tady bylo dřív. A budou to hrát nějakých 8-9 lidí. Jo, samozřejmě, nevíme, co Solák. Jo, Solák ani v tomhle zápase, který se odehrál před dvěma dněma, ani nenastoupil, jakože by byl na soupisce napsané. Skalický hrabiš na křídlech vyhrál de facto 60 minut. A na pilotu se to byl Nautilo, Franz, Simor a to je už pokud bude. Ten potenciál a tu sílu v tom našem týmu vidím obrovskou a my v těch zápasech dosavadních, které jsme odehráli před tou Karvinou, jsme to úplně nepotvrzovali. To, o čem jsme se tady minule bavili, byl limit na naší úspěšnosti střelby. Budeš ho mazlit celý zápas, budeš se k tomu chovat pěkně. A když tak bylo, tak poděkuji, že ho dalo přes tebe. Dneska jsem byl celý den ve škole. Co to jde? Tak to je on zajímavý. Je? Je to lepšího. Ne. A zjistil jsem, že budu dělat třeba 7 seminárek. Ani trošku. No, skoro. No, a ty mohl to bude smutný. Na domácí polubu jsme věděli, že ztrácet body nechceme. A si jsme do toho vstoupili. Dobrý, jo? Stejně, ale jako takhle stejně postupně.
já středu. Úplně úplně do středu. A budeš jít na jedno. Když tak tam máš taky čas. On se schová na těch třetích. Aby to měl na čas. Já to utáhnu. Teď jak to fungovalo, myslím si, že to bylo dobrý. Podle mě přijdou buď s tím, že budou hrát sedmi, anebo to budou podle mě tlačit daleko víc do toho pivota. Jo, protože z té dálky něco netrefili, s tou nohou je toho se spojený. Jo, pojďte ale dál, takhle by to mělo vypadat. Darmo, my tam nemůžeme přijít, ale nemůžeme si vymyslet, vole, první střelu na galoše dávat šlajs na první. Když víme, že vždycky skáče a pak ty nohy dává k sobě. Měli jsme tam těch šest šancí, hory, pápa, kumajsky jsme tam měli, takže pojďte, přesně tohle chceme hrát, aby oni začali vymýšlet už malinko. Jdeme pápa, trkáč, hory, mára, tým a kumajs. S tím, že Mára, když to budou nějak, rozhozený, tak to klidně přetáhni po té pravé straně normálně dál. A ty postředu. Jo, a ty postředu. Akorát mi třeba blbě věřit, nebo jsme neproměnili. Ale pojďte tomu věřit, když to využijeme. No, pojďte. Samozřejmě velký díl k tomu nesl i Jirka Ginl, který předvedl výborný výkon a určitě nám k tomu pomohl. Asi to k tomu dost přispělo, ale byla to zásluha fakt celého týmu, obrana nám šlapala a od té doby se toho, dá se říct, držíme. Chlapci! Pojď, Majo! Jo! Dělali zbytečné technické chyby a do všeho jsme šli na 100%, jak jsme si řekli před tím zápasem, a to nás vlastně posunulo tam, že jsme je dokázali porazit takovýmhle velkým rozdílem. A vítězství! Takového vítězství ten tým hodně zvedne, ale zase na druhou stranu je tam i ten druhý faktor toho, že vítězství nad takhle silným týmem může pak jako poškodit ten zápas s tím, dalo by se říct, horším týmem výsledkově. A Kopřivnice je doma silný tým, má hráče, který dokážou potrápit. Po zápase s Karvinou cítili vyšší sebevědomí a chtěli jsme přesvědčit zase výsledkem, kde jsme vyhráli o 9 branek. Podle mě tam byl první náš zápas po Karvině, kde jsme zahráli vyloženě dobře celý zápas, bez slabších výpadků. Ta koncentrace tam prostě byla, zase kluci prostě plnili to, co po ní chceme, a komunikovali mezi sebou. Zase se nám podařilo prostě se s tím úspěšností střeby dostat přes 60%. A to určitě samozřejmě to směřovalo potom k tomu, že jsme to utkání zvládli a dovedli ho do vítězného konce. Výborný. Máme rotýro. No, pohár pro mě jako hráče, který právě normálně sedí spíše na lavičce, je vždycky skvělý kvůli tomu, že mám tu šanci se dostat a podívat se na hřiště. Už jsme to tak měli nastavený i proti Chodovu, kdy jsme hráli, že jsme tam nechali pár kluků hrát. I nastavení to tak bylo, že budou hrát, dá se říct, lavička nebo kluci, co nehrajou tolik. Hrál jsem asi 10-15 minut a byl to skvělý zápas. Šťáhlavy byl vyrovnaný soupeř, byla skvělá atmosféra, je vidět, že ve Šťáhlavech tou házenou žijou. Kdo tam byl, tak viděl, že Šťáhlavy odvedli na mě výborný výkon a tím pádem my jsme museli nakonec přistoupit k tomu, že jsme museli i vytáhnout 2-3 hráče ze základní šestky, aby jsme ty Šťáhlavy přetlačili, protože pohár nebyl úplně jakoby pro nás priorita, se blbě říká, vyhrávat se každej. Chtěli jsme tam dát příležitost mladým, ale co předvedli Šťáhlavy, myslím, že nás to zaskočili, protože oni bojovali od první do poslední minuty.
No, pro mě to byl po dlouhý době, po měsíci a půl, první soutěžní zápas. Chtěli jsme co nejrychleji to zlomit, ale v průběhu celého zápasu jsme to nedokázali a proto ten výsledek vypadá tak, jak vypadá. Ten prostor i ty, co nehráli, tak dostali, nebo tolik nehráli v lize, tak dostali a samozřejmě bychom si představovali, že by ho dostali trošku větší, ale dostali takový, jaký je a my jsme postoupili a ten cíl jsme splnili. Šli s tím, čekali jsme zápas jako s Kopřivnicí. Chtěli jsme celý zápas dominovat. První poločas nám bohužel nevyšel od začátku. Já jsem ani nebyl nějakým způsobem naštvaný na nějaký ten výkon. Já si myslím, že ten výkon vůbec od nás nebyl špatný. To, co se na hřišti dělo, bylo vyústění jenom opravdu toho, že jsme měli, já nevím, že se teď nepamatuju, mám také dobře, že to bylo 37% úspěšné střelby, což je prostě polovina toho, co jsme chtěli. Já jsem klukům řekl, že je to jasný, že to otočíme, že tam prostě tam přesně nastala ta situace, kdy my jsme proti Jičínu měli nějakých 30% úspěšnou střelby první poločas, takže nevím, jestli tam zrovna byl nebo nebyl v tom poločase, ale tam to zaznělo 100% označení, že jsem řekl, že my je porazíme, bude otázka jenom, jestli to urvem do 45. minuty anebo do 50. A bohužel se to povedlo až v 58. Potvrdilo se to, co z těch předchozích zápasů, kde jsme si v poločase, jak říká Honza Kupa, v poločase sedli, řekli jsme si, že to otočíme, tak jsme zápas otočili a slavili jsme tady 2 body. Je dobrý, že tam skočil i takhle v takovéhle fázi a proměnil. I když předtím vlastně neproměnil na tyčku odraženou, kde se nám brankář přiznal a skočil po druhý a dál. Za mě jako opravdu, když jsem se potom podíval na ty čísla, tak musím říct, že to až neuvěřitelný, že jsme prostě takovýhle zápas dokázali prostě otočit a dovízo vítězní konce, když máme 48% úspěšnost střelby v utkání, tak jako to je šílený. Kupino, Luky, Šumák si vezmou a Sergej si vezmou rozlišovák, jo? Jo no. Se budu bránit. A nebudu točit. Je ještě nějaká jiná varianta? Varianta jedna je, že budu jenom útočit a to je lepší varianta. A zase, když budu právě se tam budu zlepšovat a pak budu dobrý obraně. Ne, já bych řekl, že je to akorát, tak je mít 5, vole, za to nevím. Ale proč? Protože jste prostě dělali remízu. Co? Remíza, prostě. Ale za co? Vždyť jsem prostě pak vyhráli. Dobré. Nejsem koma.
pár, nebo play. Že mě zalepíš, tak... Útok, Živanovštajn, pravá spojka, Kocik nebo Radkovský, střední spojka, Radkovský nebo Kikanovič na levý spojce. Nevím, jak na tom je zdravotně Kikanovič, říkám, v těch posledních utkáních se objevil spíš v obraně než v útoku. Tak, co se týká jejich hry, je to dost podobný nám, jo, jsou tam Němci, klasicky Němci, buď to k pivotovi, nebo od pivota, jak se je krkovat, pro Páku, pro Karliho, pokud tady, hlavně dělají to s pasivitou třeba i v tom, no, pokud prostě tady jde takový jako rádoby očko, ono je to zahraný jako hodně o katě, že ten můj tady dá, ten můj tady vrátí, tak ji háže nahoru. Ten křižný pohyb mají podle mě jeden z nejlepších v lize. Mají to z dobrýho tlaku, běžejí tam prostě naplno do toho kříže, mají tam dobrý timing. Začneme Páfa, Trk, Hory, Stachič, Mára, Hunan. Začneme nejdřív takhle. Jo? Kdyby nám to tam trošku haprovalo, tak bychom vás prohodili, kdyby se na vás hodili, že se jenom vyměníte a uvidíme, jak to bude vypadat. Jo? Pojďme, če. Pojďme. Zápas s Brnem se pro mě hodnotí těžce, jelikož jsem se vlastně v tom týdnu zranil na tréninku. A po dvou letech jsem strávil celý zápas na tribuně, kde to pro mě bylo ještě těžší, než na tom hřišti prožívat každou tu situaci s klukama. Neuvěřitelný, jak on prožívá zápasy, samozřejmě si ho pamatuju z lavičky, ale to, co předvádí na tribuně, tak to je neuvěřitelný, klobouk dolů. Proti Brnu se stal právě opak jako celou sezonu zatím předtím, že jsme první poločas zvládli úžasně. Dokázali jsme si pohlídat vlastně střelce Vrna. Hele, on ještě ani jenom nevystřelil před nás. Jdete pravé straně. Nechte se dobře. Ale tam nemusí Sergej vůbec pomáhat. No jestli. Já mám, vole. A kolečka si ten, vole, Radkovský mají dvě dvojky, vole. Furt na ně, vole. Mára, Hory, Trk a Bába. Proti Brnu v poločase jsem říkal, že jsme v situaci, v které jsme ještě nebyli, že ji neznáme, že se z toho nesmíme zaskočit. A ono to možná trošku nastalo. Druhý poločas byl tam malý výpadek, hlavně podle mého, z mého pohledu, kvůli tomu, že jsme dělali hodně technických chyb tím způsobem, že jsme zbytečně střílili z nepřipravených pozic a Brno je zkušený tým, který dokázal jako dotáhnout. Thank you.
nejhorší já tady jsem odehrál. Vamos! A nejhorší byl druhý. A nejhorší ne. Je pro nás potom těžký závěr a zase musím smeknout před klukama, že prostě jsme to zvládli, že ty šance na konci, které jsme měli, jsme proměnili a zaplať pámu, že jsme to otočili a ty dva body jsme si tady podrželi. Brno přijelo samozřejmě vyhrát, ale na klukách bylo vidět, že ty dva body zůstanou doma a fakt tam nechali kousek toho srdíčka Lovosického. Tak ten rozdílný to rovnější, co měl. Krásný ve dva góly na konci. Hezké sobotní odpoledne přejeme z Frýdku Místku společně s Janem Sobolem. Hezký podvečer. Čeká nás utkání 11. kola nejvyšší házenkářské soutěže mezi domácím Pepínem SKP Frýdek Místek a HKFCC město Lovosice. Vy jste přijeli na severní Moravu s tím, že máte před sebou dva zápasy. Zítra ještě hrajete v Karviné. Jak je těžké to zvládnout, takové těžké dvou utkání? Ambice byly jednoduché, že jo, vyhrát oba zápasy, to je jasný, ale my jsme si dopředu řekli, že o zápase s Karvinou začneme přemýšlet až prostě po utkání s Frýdkem. Prvně jsme se soustředili vlastně na ligové utkání s Frýdkem Místkem, kde ten zápas jsme od začátku až do konce byli lepším týmem, dominovali jsme jak v obraně, která šlapala, tak i v procentální úspěšnosti ve střelbě. Byl to skvělý týmový výkon a od začátku jsme vlastně neměli problém Frýdek ubránit a pak v útoku dát gól. Skvěle se dařilo Pavlu Chotěvrskému, ten dával 9 gólů a bylo vidět, jako, že jsme skvěle naladěný, když nás čekal i vlastně hned další den těžký pohárový zápas s Karvinou u nich, tak to byl skvělý zápas. A vychytal ho, tak Jan Dohnal. Nepřesná přihrávka na Chudobu a prázdná brána. Kupa pod střelem, překvapil. Horák dohrává na levé křídlo a Pavel Chotěborský dnes má přesnou mušku, zatím 100%. Ten první poločas i druhý poločas bychom hráli doopravdy tak, jak bychom si představovali, že bychom hrát měli. Máme to asi s klukama taky nastavený, věřili jsme si v minulých sezónách, bohužel to někde vždycky ztroskotalo, ale teď i ten tým si strašně sednul, nálada v týmu je výborná, držíme spolu s klukama, jak i mimo házenou, tak hlavně naházený a je to vidět i na tom hřišti. Za mě, jak jsem říkal, já snažím se to tady říkat klukům, moc jako dopředu nekoukáme, většinou fakt se snažíme jít ten zápas od toho zápasu a s těma kvalitníma mančaftama, když na to se předvedli ten kvalitní výkon, tady domácí utkání se Zubřím, s Karvinou, teďko ve Frýdku v Kopřivnici bylo těžké utkání, tak prostě jsme ho dokázali zvládnout a jenom jsme si potvrdili to, že aspoň v mých očích a myslím si, že i v očích kluků, chceme hrát nahoře a máme právo tam říkat o tom, že tam patříme nahoru. Jo, a dokazují to tyhle utkání, které my jsme prostě zvládli. Samozřejmě ta sezóna je dlouhá, uvidíme, jak to bude probíhat dál. My se určitě nebudeme lámat z nějaký porážky tady teď v poháru, nebo i kdyby přišla nějaká porážka v lize, to se prostě může stát. Ta sezóna bude dlouhá. Série je to krásná, ale každá série někdy končí a my určitě nechceme mít v hlavě to, že se budeme strachovat, že může nějaká série skončit. To vůbec tak není, my prostě jdeme zápas od zápasu s tím, že ho jdeme vyhrát a pak se budeme koukat na další.